Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje. Včera Microsoft oznámil, že bude zavírat vlastně čtyři herní své studia, který patří pod Bethesdu. A já bych tomhle videu chtěl vám říct, jaký to jsou, za čím stály, za kterýma hrama, jaký jsou reakce okolí na to, zejména teda těch vývojářů a lidí z branže, a co si o tom osobně myslím. Jo? No, tak začátkem bych chtěl říct, že se to dalo tak trošku očekávat. Aspoň já jsem něco takového tušil, už když oznámil, že chce právě koupit ten Activision, jo, Bethesdu a všechno, ty akvizice a tak dále. Jo, že v tom bude i hodně propouštění, jsem si říkal. Což se taky jako stalo vlastně koncem ledna, oznámil, že bude propouštět 1900 lidí, jo, z Activision, Blizzardu, Xboxu, Zenimaxu, ale nejenom on, to propouštění je teď fakt ve všech těch studiích, jako všude se propouští. I Sony nějaký zavřela pobočky, si pamatuju, taky se to snaží. Oni, tyhle ty velké korporace jedou na zisk, jo, to je jasný. A snaží se to udělat tak, aby ty náklady a ta jistota, jo, náklady nižší a jistota vyšší, aby jim to jako vydělalo. Zatímco ty malé studia, které to dělají víc z lásky a nebojí se riskovat, přichází s originálníma titulama, ale není tam jistota, jestli se to jako nakonec na sebe vydělá. Jo. A Microsoft riskovat nechce. Tím, že nakoupil ty herní studia, tak vlastně získal dost početnou základnu šikovných lidí, který třeba na titulu, který už vypadá třeba jako, že asi nebude moc vydělečný. Je škoda, protože by mohli dělat na titulu, který by vydělal hodně. Jo. Jenže tady jde právě o ty lidi a hodně jde o to, jak je to baví a jestli dělají něco, co pro ně má smysl. A když je takhle jakoby odtrhne od těch kamarádů, jo, se kterými dělali a měli podobné myšlení a vrhne je do nějakého velkého projektu, kde se ty lidi ztratí, a tam je obtížnější komunikace, tak to nemusí taky dělat dobře. Jo. Ty lidi můžou mít pracovní vyhoření, přestat je to bavit, odejít. Jo. To je to druhý nebezpečí. No. Takže nevím, jak to bude a jestli to je dobře. Jo. Protože to je tak na váhách. Na jednu stránku je to svým způsobem dobře, pokud to udělají šikovně, ale na druhou to nemusí být z dlouhodobého hlediska třeba dobrý. Jo? No uvidíme. Pojďme si to teda teď jako probrat. Takže o jaký studia jde, máme tady hrobečku víc, jo? Ale jedná se o čtyři hrobečky teď. Takže končí pobočka Arkane v texaském Austinu. To je tady ten hrobeček, Arkane, která stojí za sci-fi immersive simem Prey. To nebylo špatný, ale zase to mega velký titul, aby to jako mega viděl, to nevidělo. Jo. Stejně jako za loňským, a to byl průšvih, Redfall. To jsme tady hráli a no, byly tam nějaký technické chyby, hlavně to bylo takový nějaký, jo, dalo se to hrát, jo, multiplayerovka, prostě takový zbytečný titul, který jako je tady jako různých spousta, ta upírská Redfall prostě. Nějak mě to extra nechytlo, jo, hrát se to dalo, ale prostě škoda, spousta lidí dělá na titul, který skutečně jako v záplavě jiných titulů úplně zapad, jo, a ještě navíc technicky na tom nebyl dobře, tak se omlouval, že to pak taky to stálo času ještě to opravovat, tohle zbytečný. Přitom věřím, že tam spousta lidí, kdyby dělali něčím jiným, nějakým open world RPGčku. A to je právě ono. Oni chtějí
ty lidi usměrnit do těch větších projektů, aby to tam pak někdo i prohlásil, myslím, to k tomu dojdeme, a aby dělali ty tituly, které za něco stojí. No. Tak tady bych to jako chápal, ale zase kvůli jednomu titulu, který se nepovede, všechno končí. Někdy to tak, ale bohužel v herní branži je, že všechno vsadí třeba na jednu kartu a nevyjde to a to studio končí úplně. Tady ty lidi přejdou někam jinam, no. Já nevím, jaký oni mají smlouvy a jestli některý tam ani nebudou chtít být a půjdou do nějakého menšího studia, nebo tam mají smlouvu, že musí nějak být zavázaný nějak, nebo je nějak zaplatí. Já jsem zažil něco podobného ve své práci, takže trošku to chápu. A je to nepříjemný, právě tyhle ty, když laboratoř, protože já pracuji jako laborant, jsem v malý soukromý laboratoře mikrobiologie pracoval asi 10 let, no, ona celkem fungovala asi 15 let a zažil jsem právě, kdy velká korporace zdravotní nás koupila, jo. Koupila to know-how, nebo jak to říkají, jo, naše, ale mě ty zaměstnance, ty byly nejcennější, že jo. No ale velice krátce na to polovina z nás, jako zaměstnanců, odtamtud odešla, jo, ke konkurenci jinam. Takže je to takový svízelný, no. A na tom místě jsme ani nezůstali. Chvíli jsme tam byli, pak jsme se přesedli do většího a už to bylo prostě jiný. Už to nebyl takový ten rodinný klid, taková ta pohodička. Jo? To byla fakt taková milá rodinná laboratoř a stalo se to něčím úplně jiným. Jo? A to je jako těžký, no, i pro ty vývojáře, protože oni do toho dávají srdce svoje vlastně i prožitky, nápady a všechno. A dělají to takovým rodinným, no, tyhle ty malý, a pak najednou je hodí někam, jo. A právě to jako, tím se ta originalita jako zabíjí, pak musí dělat na základě něčeho, co třeba navrhuje víc lidí a hlasuje se a tohle, a jo, a teď různý tabulky a jaká je úspěšnost, kdyby v té hře bylo tohle a co víc hráči chtějí. Jo, a už je takový generický a takový trošku jako umělý. No. A dneska už i do her používají tu umělou inteligenci, aby ušetřili na zaměstnanci. A stává se to už takovou hodně jako, no, takovou, už ten lidský prvek furt ještě tam jako i v těch velkých titulech jako Uncharted a tak samozřejmě je. Ale chtělo by to právě, aby to nebylo jenom podle nějaký šablony. Právě, že když se člověk vezme už tu firmu Microsoft, tak vlastně Windows a software a tabulky a Excel a to všechno, jo, tak to tam jako vidíte, že tam oni to chtějí mít všechno jako skalkulovaný a všechno vypočítaný dopředu, jo, jak předpověď počasí a tak dále. Jo, ale to se nedá tak úplně v těch uměleckých sférách dělat. Tam musíte nechat na tom umělce dost jakoby ty jeho tvůrčí svobody. No. A já nevím, jak to bude s tou tvůrčí svobodou teď. Jo? Uvidíme. No. Takže co se týče střílečky, aby jsme se vrátili k tomu Redfallu, tak ta se už nedočká prý dalších slibovaných updateů. Jak to máme teda ten Faustinu Arcane, jo. No pak jsou další dvě studia, ty jsou tamhle, jsou překrývaný naším logem pařanským. Protože se zavírá i japonské studio Tango Game Works. To jsou té od tvůrců, třeba hry dělali The Evil Within, Ghostwire Tokyo či Hi-Fi Rush, jo. Takže tvůrci těchto titulů. Tak The Evil Within nebyl špatný takový horůrek, no. Hi-Fi Rush byl velice originální titul, počin, ale indie takovej, byl v Game Passu, furt je asi nejspíš. Ale, že by u toho člověk extra dlouho vydržel, to je proto pro takový indie titul, že chvíli zahrajete, vyblbnete, oceníte, že to je zajímavý, ale jo.
to prostě peníze nevydělá. No, Ghost War Tokyo byl jako na jednu stránku originální počin, na druhou stránku mě to nebavilo. Takový divný mi to přišlo, jo. Prostě a třeba ten Ghost War Tokyo, od takový hry, kdybych přišel, tak mi to nevadí, jo. Prostě něco to osobně nějak jako... A myslím si, že nejsem sám, že hráči takové hry ani moc hrát nechtějí, jo. Prostě chodili tam po tom Tokiu, a byli tam takový lidi s deštníkem, takový divný to byl mě osobně. Nevím, kdybych byl možná Japonec a žil v Tokiu, ne, třeba by to... Jo, mě to osobně, mě takové věci jako ne... Já mám rád open worldy v krásné přírodě někde, a ne někde ve městě v noci, nějaký strašidla tam chodí. To, zase neříkám, že třeba Silent Hill, jo, to beru, jo, ale tohle nebylo jako Silent Hill, to bylo takový divný, jo. Takže tam bych jako to... A zase, určitě tam byla spousta talentovaných lidí, kteří kdyby dali do nějakého jiného projektu, tak z toho, jo, nějakého hororového teda, to japonské studio, jo, nějaký jako, něco jako Silent Hill, nějaký skvělý horor, ale dobře udělaný, filmový takový, jo, ne, jako bláznivino, jako to byla tamta, to by to bylo pecka, jo. No, takže to bylo ten Tango Gameworks, pak máme ještě Alpha Dog Studios, to je to vedle, to je studio, který stojí za Mighty Doom, popravdě ani nevím, co to je, no, za hru, takže taky nějaká asi malá. No a čtvrtým, posledním, to asi překrývám, je Roundhouse. Jo, tady tenhle ten. Tak Roundhouse je studio, který vzniklo z pozůstatků Human Head Studios, stojící za akčním RPGčkem Runa 2. Jo, Runa 2, ale taky nebyl špatný. A zase, aby se to extra prodávalo. Jo. Zase to je takový jako... Prostě to jsou všechno takový tituly, které prostě nevydělali úplně, no. No a to se má sloučit prej s týmem stávajících MMORPGček, co dělají The Elder Scrolls Online. Tedy se ZeniMax Online Studios, jo, takže... Oni mají zkušenosti s tím RPG světem, tak budou tvořit asi ty DLCčka do Elder Scrolls Online. No. No, nebo nějaký pokračování možná si bude. No, teď jedou furt ty DLC, ještě tam furt prostor, tam ještě něco vytvořit. No a zároveň s tím bude Microsoft propouštět i v rámci managementu a vydavatelských divizí Bethesdy. O uzavření studií, no, informoval zaměstnance e-mailem, odpoledne šéf, tak to byli lidi asi v šoku, když jim přišly ty maily. Někdo možná něco už tušil. No, co se týče těch vyjádření, tak samotný studio Tango Gameworks uvedlo na příspěvku na X, že dnes bylo oznámeno, že Tango Game World skončí. Děkujeme všem, kteří prozkoumali světy, které jsme vytvořili Hi-Fi Rush spolu s předchozími tituly. Tango zůstanou dostupné a hratelné všude, kde jsou dnes. No. Jinak tohle studio Tango Game World založil v roce 2010 vizionář hororů Shinji Mikami, ale on už minulý rok z toho studia odešel. Ono to tak většinou bývá, že vlastně ty zakladatelé potom, když už se to takhle spojí, tak to zabalí. A to mi připomíná i české studio, vlastně, který stálo za Beat Saberem a koupil je Facebook, že jo? Protože tam ten Jan Lávský a ten druhý z toho taky není to tak dlouho odešli. A ještě rok předtím odešel ten, jak on se jmenuje, ten tvůrce té hudby český, Beck, jo, tak ten tam taky to zabil. Takže oni už ty tři, který to
Vytvořili, prodali, tam už tam nejsou. No, teď už Beat Saber jede dál, ale už to udělá úplně někdo jiný. Jo. Protože to oni se musí pak koukat i na to, jak když už ty práva prodají, oni je tam jako nechají a on tam ten člověk chvíli je, ale už to cítí, že to není ono. Už nemůže do toho kecat a musí věci, které by třeba jako nikdy jako nechtěl, aby to takhle bylo. A už nad tím nemá jakoby dohled. Jo. Může říct svůj názor a tohle, ale už to prostě, už mu to nepatří. Jo. A už se může koukat, jak se ten titul a všechno a ta vize obírá směrem jiným, než vůbec chtěli. Proto některé ty menší studia, když Microsoft je chtěl koupit, tak to odmítli. Protože už v minulosti tam někdo se k tomu takhle vyjádřil. Viděli, jak to některý, jo, který byli od EA koupený, jak to dopadlo a nechtěli dopadnout stejně. Že raději, ať ty zisky nejsou, nebo tak tady jde o to, že když je někdo jako koupí, že zaplatí hodně peněz, tak člověk má už do konce života vystaráno, že jo? Jenže tady jde pak ještě o osobní, jakoby duševní takový vlastnictví. Jo, to jsem vybudoval, to je moje láska a to se nenechám vzít. No, a to je za všechny ty miliony. Pro někoho ne. Jo. A řekne, tak holt, si udělám jiný studio. Někteří to tak udělali, že prodali, dostali spoustu peněz a založili si vlastní, menší studio. Jo. A začali jako znovu s jiným. A už měli základ. Taky to tak jde. No. A někdo nechce tu svou značku prodat nebo přijít o ty zaměstnance, co tam má. Jo. A tak. A prostě to vybudoval, tak s tím tak jo, i když ty zisky nejsou nějaký, jo, ale jede dál. To už je pak na každém, no. Takže, jak to bude dál, uvidíme, no. Pojďme si přečíst nějaký reakce, který k tomu už byly vyjádřeny od různých vývojářů a tak dále. Takže to je naprosto příšerné pár slov jako člověk. Přátelské připomenutí všem vedoucím, kteří tohle čtou. Videohry jsou zábavní kulturní průmysl a vaším úkolem jako korporace je postarat se o své umělce, zábavní umělce, pomoci jim vytvářet hodnoty. Neházejte nás do zlaté horečky Gambitu. Nepoužívejte nás jako slaměné panáky pro chybné výpočty slepé uličky. Nedělejte z našich pracovních prostředí darwinistické džungle. Říkáte nám, ať jsme hrdí, když uděláme dobrou hru. Tak buďte hrdí i v těžkých časech. Víme, že to dokážete. Už jsme to viděli. Jo, vyjádření různých vývojářů. Zatím nám před očima mizí skvělé týmy a to je kurevské bodnutí do břicha. Lyon je v bezpečí, ale buďte prosím taktní a respektujte ty, kterých se to týká. Dejte jim prostor, aby byli slyšet. Je to jejich příběh, který mají vyprávět, jejich pocity, které mají vyjádřit. Další vyjádření. Sám tenhle Xbox v těchto dnech nepoznávám. Od nesplněného slibu Microsoftu, že vám poskytne bezpečí, až po mlhavé a nekonzistentní plány ohledně vize Microsoftu o budoucnosti her, které nerozumí ani zaměstnanci těchto studií, zdá se, že akvizice ABK změnila situaci v Microsoft Gamingu a to je jednoznačně k horšímu. Další kritika přichází od současných a bývalých zaměstnanců napříč Microsoftem. Třeba jeden z Obsidianu. Ale jaký je ten Microsoft skvělý partner? Uvedl ironicky. Ten pracoval v Arkanu. Proč to ještě dělám? Ptá se zase někdo z Obsidianu. Jsem rozlobený, frustrovaný, šokovaný, naštvaný. Nemám slov, nechápu, jsem zmaten. Začal svůj tweet
Mám rád studia, kterých se propouštění týká. Lidé, kteří tyto týmy tvořili, byli neuvěřitelně pracovití, obětaví a talentovaní. Tohle je strašné, uvedl na svůj tweet regionální ředitel Bethesdy Alistair Hitch. No, pak někdo připomenul z Iron Galaxy studia, že Microsoft za poslední fiskální čtvrtletí dosáhl 21,9 miliard dolarů. Ale to má hlavně z toho, že z toho Activision. No, potažmo asi nejvíc viděl na základě ty série Call of Duty, myslím. Jo. Že jako ty zisky mu teď jako by z toho jdou ve velice slušný, no. Takže v tom vidí velkou vizi, asi, že by měl jet ty tituly, které fakt hodně vydělají, když má teď ty značky a ty lidi, co to umí dělat. A vykašlat se na ty málo vydělečné nebo spíš prodělečné tituly. No. No, Thomas Mahler z Mon Studios připomenul, proč se nenechal koupit. Všem, kteří mě už roky otravují s tím, proč jsme nedovolili, aby Mon Studios koupil velký vydavatel. Tohle je ten důvod. Zažil jsem 90. léta a viděl jsem, co se stalo, když menší studia převzala EA. Už nikdy více. No, to je přesně to, o čem jsem mluvil. No. No, velkým korporacím záleží jen na zisku, potenciál je nezajímá, hledají co nejnižší riziko a výnos v krátkém období. Přitom na prvním místě by měl být obsah. S tím souhlasím, no, ale prostě takhle ten systém je nastaven, no. Je to, a to je samý v branži filmovým a jiných, no. Že se jede na ten zisk, no, a vytrácí se potom ta umělecká a ta lidská hodnota, no. Těžko se to tam pak hledá, jo. Lidi to chtějí dělat pro zábavu a z lásky. A když to tam není, tak to prostě na tom titulu je pak jako znát. No. Tady Jeff Group si všiml jedné zajímavé věty na začátku e-mailu, které byly adresovány zaměstnancům. Tam se psalo, že tyhle změny jsou výsledkem upřednostnění více úspěšných titulů a dalších investic do portfolia herních titulů Bethesdy. Takže jak je vidno, tak Microsoft už nechce menší a odlišné tituly, jako je Hi-Fi Rush, Grounded, Pentiment. Jo? No a pak na konci e-mailu zase se píše, jakmile sladíme své plány a zdroje, abychom se co nejlépe připravili na úspěch v tomto složitém a měnícím se odvětví, budou naše týmy ve společnostech Arkanelion, Bethesda Game Studios, ID Software, Machina Games, ZeniMax Online Studios v dobré pozici pro budování nových značek, zkoumání nových herních konceptů a rozšiřování našich stávajících franchise. No tak snad ví, co dělají, no. Uvidíme. Jo. Takže na jednu stránku je to, jak vidíte, sám špatný. Mně je těch vývojářů líto. I těch titulů, který tam měl nějaký rozdělený práce, třeba DLC a tak to třeba už ani nebude. No. Na druhou stránku to chápu a může to být i ku prospěchu, ale těžko říct. No. Záleží to zase na těch lidech a i na tom vedení, pod který teď budou jako spadat a kam je začlení. A pokud tam budou rozumní lidi a dají je na pozici, která je bude bavit, budou to jako rádi dělat a bude to titul, do kterého budou moci přispět nějakou svou originalitu a zkušenostmi, které měli, tak jo, tak to může být dobře, můžou být skvělé hry. Já osobně
I když mám rád indie a hraju jako jeden z mála tady z týmu, i když to vždycky je to tak třeba pro 20 diváků i úplně. Jo. A já říkám, protože to někdo jako jiný jako nestreamuje, neukazuje. Jo. Všichni jedou ty velký, jo, protože chtějí mít. A to by se dalo přirovnat i k těm streamerům, že spousta dělá jenom otvíráky a dělají ty velký tituly, protože se to nevyplatí. Jo. A to je něco podobného. No. Pak jsou takový, který to jedou, protože to samotný baví, jedou to z lásky, jako třeba i já, a hrajou různé tituly, i ty menší a tak, jo? A nekoukají jenom na ty čísla. Byť to neviděla. Ale já si to můžu dovolit, protože mám normální zaměstnání ještě. Kdybych ho neměl, tak bych musel taky jet jenom prostě čísla. A to bych nechtěl, protože už bych se jako stával někým jiným. Jo, a o tom to je, no. Takže se to dalo předpokládat, já jsem to tušil. Samozřejmě v tom bude i spousta propuštění, protože teď budou dělat, na to mají i externí firmy, které to ty lidi všechny zkontrolují, ty seznamy, které jsou důležité. V ceně to bylo i to, přece jak byl Twitter, ne, pak X, taky spoustu jich propustí. A to je prostě všude. Ty zbyteční lidi, který nepotřebují a můžou je nahradit, tak dají jedno. Byli tři a bude jeden a ten bude mít práci za ty dva. Jo. Nějak, a některý vyškrtají, co dělat nemusí a nějak to úplně, jo. No, aby to viděl, aby neplatili tolik lidí, že jo, a všechno. A nedělali na titul, který jako se neprodá ani. Tady potřebují. No uvidíme, jak to bude, no. Jim se určitě finančně asi věřím, že jim to ještě víc poroste. No, o co jde, jako. Teď jde otázka, jak to bude s těma lidma, no. Někteří třeba dobrovolně odejdou a tak, zabalí to, budou někde jinde. Zase přijít ale o šikovný lidi, je to jaký blbý, no. V některých těch menších studií, když jako odejde člověk, který jediný znal kód, nebo takhle, to, co tady snad týka nebude, tak to pak můžou úplně jako zabalit, jo. Že někdy ten titul byl i zrušený úplně, nebo se táhl strašně dlouho, protože ty důležitý lidi, kteří na tom dělali, pak z toho odešli. Jo. No, já nevím, jak to mají oni osichrovaný a všechno, ale ještě se můžeme kouknout na názory některých pařanů, kteří se vyjádřili pod těma článkama k tomu. Někteří se zastávají Microsoftu, někteří naopak, ne? Tady se někdo, jeden pařan vzpomíná na komentáře po vydání Redfallu. A když Microsoft udělá to, co mu bylo tenkrát doporučováno, tak je najednou špatný. Divná doba. To druhý studio teda nechápu ani já, ale zase nemusím, nevedu firmu jako Microsoft. No, tak jako Redfall se nepovedl, no, jako. A byly to jako vyhozený prachy za vývoj, no. Tady v tomhle případě chápu, že asi je lepší takový lidi talentovaný dát na něco jiného a nedělat na titul, který je ztrátový, no. A hráče neosloví, je to škoda, no. Další píše, no zlatá horečka, nakupování studií se musí někde projevit, za poslední dobu je to napříč celou herní scénou. To se netýká právě jenom Microsoftu, to je jako propouštění a ty restrukturalizace jsou v celém herním odvětví. No. Je to velmi smutné, dává to prostor jak těm velkým studiím zaměřit se na určitý produkt, tak nyní i nezávislým vývojářům, který nebrání nic v rozletu. A je velmi zvědavý, co tenhle exodus po pár letech přinese ze zajímavé projekty. No, když to vezmeme z té druhé strany, i Sony dělala nějaký česky, vím, že zavřela nějakou japonskou pobočku a že se víc titulek zaměřila na ty hry, které jsou jakoby pro americký, jo, západ a tak, který víc baví, jo, protože přece jenom japonské hry mají trošku odlišnou jakoby hratelnost a vlastně celý, je to jiný svět úplně, jo. A to není tak úplně přístupný pak jako
tomu západu, no. Takže to některý ty, třeba i příklad u toho Final Fantasy, tak ty poslední díly jsou takový už hodně jako moderní a takový i mě osobně začínají bavit, jo. A to je právě díky tomu, že už to není takový to, jo, jako bylo. Takže kdybychom to teda takhle jako shrnuli, tak Sony nejvíc vlastně své popularity a v rámci konzole PlayStation a Microsoft to má v těch svých mega velkých titulech, jo, na který se všichni těší a to prodávají ty konzole. Jako je The Last of Us, Uncharted, jo, God of War a tohle. No a Microsoft chce něco podobného. Chce tyhle ty šikovní lidi, aby dělali tituly, které opravdu za něco stojí. No. A málo který najde se, existují indie tituly, který teď naposled je to ta strategie, že jo, jak ona se jmenuje, teď jsme to hráli. Že to bude možná nejlepší indie titul. Jo, ta středověká, něco jako Age of Empires, no, teď si nespomenu. Jedno, já si vzpomenu za chvíli. Tak, jo, který začínal jeden člověk a pak se k tomu přidali další a prostě někdy to jako vyjde, no, stejně jako Beat Saber to dělali ve třech, nejdřív ve dvou. Manono Lords, jsem se vzpomněl. Tak, to se blbě nasází na ty malé tituly, no. Nebo jak bylo teď ten, jak se to jmenovalo, Payday, nebo jak, to bylo něco jako s těma Pokémonama, jo, a v tom open world světě. No, nebo teď je zajímavá, ale nevím, jestli to finančně vydělá, ta Indika, jo. Takže občas se jako vyplatí zariskovat u těch malých, no, ale větší jistota a větší prodeje bývají u těch velkých titulů, no. Zejména, když to je nějaká už zajetá značka, která je populární, jako třeba série Tomb Raider, tak. Tak tam je to tak víceméně jistý, že to prostě si na sebe vydělá, že to bude úspěšný, no, ale uvidíme. No. Já jsem v tomhletom asi, by se dalo říct, neutrální, protože jako ty tituly, za kterými stály a tohle, tak vím, že to nějak. A já chci hrát ty velké hry. Jo. Já zahraju občas nějakou malou, jo, ale těm malým se nějak extra nevracím. Ale pak mám rozehraný Let's Play seriál těch mega, který mě do toho světa úplně jako vtáhnou a nechce se mi z něho odcházet. Třeba jako je série Zaklínač, jo, teda hlavně Zaklínač 3. Jo. A takové hry, to je prostě boží. Tak když, pokud budou tyhle ty zrušené studia dělat na takových titulech, tak je to dobře. Jo? Tak uvidíme. Jo? Takže bych to tak uzavřel, že hold peníze jsou tady na tomhle místě důležitý, ale ty lidi taky. Tak ať na ně myslí a ať jim dají něco, co je bude naplňovat. Jo? A ať na tom hráči vydělají. To bych si přál. No, tak snad se tak stane. No. Mějte se fajn, napište pod komentář pod tohle video. Já jsem myslel, že to bude nějaký 15-minutový povídání a už mám 35 minut. A ne. Tak snad to nebylo žvachtlání o ničem, ale trošku to chtělo probrat, protože je to věc, která se týká i hodně nás, protože oni tvoří ty hry pro nás. A to hodně záleží na tom, s jakým úmyslem a vizí ty hry pro nás budou dělat. Protože pokud to bude jenom vize peníze, tak my to poznáme a nás to nebude bavit. Jo. Tak to je tak všechno. Mějte se fajn a napište koment, co si o tom myslíte i vy. Zdař a pář!